Takže čau, já vás vítám u dalšího ráno a dneska tady máme další video ze hry FIFA 23 a dneska si postavíme náš první draft ve FIFA 23, takže jdeme na to, dámy a páni. Dámy a pánové, už to tady máme, všechno tady projedeme, no a dámy a páni, pojďme si postavit náš první draft. Na konci videa vám ještě ukážu můj momentální tým, neříkám, že takhle bude, ale jak vypadá momentálně můj tým. Dobře, dámy a páni. Vezmeme 4-3-3 normální formaci, to je asi taková nejnormálnější, co tam byla zrovna, dámy a páni. A pojďme si zvolit kapitána, kterým pro mě nebude Ikone ani Moreno, mohl by to být Salah, De Bruyne a Lewandowski a já tady vezmu De Bruyne od 92, protože s tím bych si chtěl zahrát a je to dobrá karta, takže tak. Tady má nejlepší staty asi Wilson, takže ho vezmeme a bude nám tady sedět dokonce i na souhru, pokud to teda bude Premier League draft. Tady vezmeme buď Valverdeho, nebo Rafinhu, anebo Messiho. Taky by šel Salah. Valverde šlo by, Salaha bychom tady měli celkem souhru, ale zase si nechci si vyzkoušet Messiho, protože už to prostě není takový, jak to bývalo. Valverdeho bych si taky možná chtěl zkusit, ale asi zkusím Rafinhu, takže si pojďme zahrát s Rafinhou. Rafinha tady bych si zahrál s Leem, ale nebude to sedět na souhru, takže tady vezmu Phila Foudna. To myslím, že bude lepší varianta, lepší rozhodnutí. Tady bych asi spíš vzal Gallaghera, protože s tím bych si chtěl celkem zahrát. Jinak Fred je asi lepší, ale vezmeme toho Gallaghera. Na souhru tady určitě nehráme, takže tak. Tady vezmeme jednoznačně Kovačiče. Největší rating, podle mě asi nejlepší hráč, co tady může mít, a taky na souhru samozřejmě. Teď by to chtělo nějakýho pravýho beka z Premier League, který je dobrý. Nemůžem tady vzít tohle z toho a tohle. Asi bych, na co koukáš? Zkusil bych asi toho Di Lorenza. Zkusíme Di Lorenza. Tak dámy a pánové, vzali jsme teda Di Lorenza. A pojďme na prvního stopera, který je teda nic moc. Ani nám tady nic nebude sedět do souhry. A vezmeme třeba tohohle z toho, protože je tam asi nejrychlejší, takže vezmeme třeba tohohle, ale je to úplně jedno. Tady bych asi vzal Kále Takára, ale jelikož jsem fanoušek Sparty, tak samozřejmě Davida Hanska bereme. Ale kdyby ten Kále Takár měl jako lepší rating, tak samozřejmě omlouvám se Hansi, ale nevezmu tě. Chtěl bych si zkusit toho Klauze, ale Capdevila bude určitě lepší se souhrou a tak dál. Brankáři. Asi Maňan. Vezmeme Maňana, toho bych si chtěl zkusit. Když tak na střídačku dobrý a Mendy tady zatím. Máme 22. Zatím to necháme takhle a potom, když tak nějak upravíme s tím Maňanem, když tak to nějak upravíme. Tady vezmeme Hernandeze určitě. A přesuneme ho na místo tohohle hráče, zatím určitě lepší než tady nějaký tenhle Akpoguma, nebo jak se jmenuje. Další hráč je, dámy a pánové, tady nevím, ale pro jistotu konca a dáme ho zatím do základní sestavy na souhru.
A když tak potom do základu, teda, omlouvám se, dáme tam toho Konsu a potom ho vystřídáme za Hanska třeba, nebo uvidíme. Tak, jdeme na dalšího hráče na střídačce, už by to chtělo nějakou speciální kartu, kterou tady taky, že máme, ježiš, ještě nějak, Eriksen, ten nám tam ničem nepomůže, nebo pomůže, pomůže nám tam. Určitě je lepší než Gallagher, ale tady určitě vezmeme Abedi Pelého. Sice tady nemáme SOZ, ale určitě Abedi Pelé je super sap jako blázen. Prostě Abedi Pelé je super sap jako blázen, takže ho vemem. Tady Buendia. Zatím ho tam nedáme, ale furt Buendia. Horší než ten, no teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, to nevadí, tady vezmeme asi Diaše, furt lepší než, no, teď úplně vypadlo jeho jméno, jo, než Rafinha. Zatím to necháme takhle, necháme tam Phila Foudna, Kývl, určitě Kývl tady, hodíme ho sem. Sice nám to nic nepřidá, ale určitě je lepší Kývl než Foden. Takže tak, dámy a páni, další hráč bude Patricio. Tady je to úplně jedno, třeba Gradel. Ještě nějakou dobrou kartu by to chtělo. Ani v té tí bohužel neuvidíme, vezmeme tady Richarlisona a dáme ho místo Lewina, Vina prostě, protože je furt lepší Richarlison. Filipe Anderson. A tady třeba tenhle. A ještě vlastně nám to dá chem i na toho Rafínu, bude lepší právě, no. OK, tak to je dobrý, já se tady pokusím ještě nějak třeba přeskládat, jestli to nebude moc být lepší, ale typu si, že asi úplně ne. Pánové, necháme to takhle být, takhle vypadá náš první draft, 26 soury a 85 rating, to není vůbec špatný. Místo toho Konsi tam potom dáme Hanska ve hře, takže tak. A pojďme na trenéry. To není teda žádná sláva. 27 souhry. 26 souhry. 26 souhry. 26 souhry. 26 souhry, dámy a páni. Takže berem tohodle. Aspoň 27 souhry. A není to vůbec špatný, 112 rating. hustý. OK, dámy a páni. Takže takhle vypadal náš draft. No a jsme na konci tohohle z toho videa. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zase. Ahoj. A omlouvám se, že jsem vám neukázal můj tým.